Začínám sice o minutu později, ale to proto, abych vás nejenom přivítal na přednášce, ale bych se omluvil, že minulý týden na mě dolehla tak jako na mnohé chřipka a vypadnul jsem na několik dní ze života. Jo? To, že jsem vám to poslal až jako těsně předtím, no to je výhoda toho, že ten e-mail je. Kdyby ten e-mail nebyl, tak byste si to přečetli až tady na té tabuli. Já jsem do poslední chvíle doufal, že tu chřipku přemůžu, ale ta letošní vlna má tu povahu, že ona se opravdu přemoc nedá. Ku podivu mě zachránila pečovatelská služba Fakulty humanitních studií, složená tady z Alex Felixe a zejména z Marka Lentvorského, která mě vybavila zázračnými léky a tak se zdá, že už budu fungovat, doufejme, normálně, ale ještě to teda úplně není to pravé ořechové. Doba již pokročila, čas se nám odvinul. Vy všichni víte, že profesor Sokol v letošním semestru ten kurz přednášet nebude. Také všichni víte, že atestace bude v základu úplně stejná jako v minulém roce, to znamená, kolega Skripnik s váma poslední přednášku napíše písemku podle těch pravidel, jak jsou zavedená, a kdo nezíská potřebný počet, dožene ho těmi body, které získá podle pravidel UKC. Oproti loňsku máte tu výhodu, že obíhá prezenční listina a každá čárka u vašeho jména tam znamená jeden bod, to znamená o ten jeden, dva, tři a tak dále bodů můžete mít ten výsledek z té písemky horší. Zároveň také pamatujte na to, že se vyplatí psát ty referáty dopředu, ne až pak, když vám to nevyjde z nouze. To se loni po 25 letech poprvé nějak utrhlo, že lidi přišli na to, že se to má udělat obráceně. Jo? Moje babička vždycky říkala mojí sestře, jako teď už máš na sobě kožich, tak bych si mohla vzít taky podprcenku a všechny ty další náležitosti. Jo? Ten způsob, že nejdřív si napíšu písemku z toho, z čeho pak budu psát tu písemku, že napíšu ten referát, tím se to naučím. Ne, že nejdřív napíšu ten referát a pak napíšu to, z čeho se to naučím, ale každý jsme nějaký. Ten kurz se bude v tomto roce trochu fenomenologizovat. Jo? To z toho důvodu, že tu je početná skupina posluchačů, kteří u mě absolvovali několika semestrální uvedení do fenomenologie, na které se v rozvrhu v letošním semestru už nedostalo místo. A protože se to takhle stalo a protože to téma člověka jako osoby se hodí do toho našeho rozvrhu, tak my to letos uděláme tímto způsobem. Jo? To znamená, ten překryv s tou Sokolovou knihou bude poměrně malý. Ono navíc kolega Přibáň má za to zásluhu a protože tu je, tak jsem ho chtěl poprosit, aby si udělal dva body prémie navíc. Kolega Přibáň přinesl výbornou knížku, která vyšla v brněnském nakladatelství CDK a napsal ji francouzský fenomenolog a náš dobrý přítel Remy Brak a jmenuje se Podstata člověka. Ta knížka je velmi jako instruktivní k tomu našemu tématu. Kdyby Sokolova knížka Člověk jako osoba vyšla francouzsky nebo v jiném jazyce, tak by pravděpodobně jí Brak citoval a jako ten úhel pohledu je blízký tomu Sokolovi, ale je jiný.
Jo, přeci jenom uplynulo mezi těma knížkama 20 let a ten Remy Bragův postoj je zajímavý. Máte v podatelně jiné dvě knihy Remy Braga, které se k tomu našemu kurzu a vůbec ke studiu velmi hodí. Jedna z nich se jmenuje Evropa římská cesta. Tu napsal před 25 lety Remy Brag jako vlastně, ono to není 25, to už je víc, 30 let, jako tehdy mladý profesor. Tu druhou napsal před asi, já nevím, 5 nebo 7 lety a ta se jmenuje O Bohu u křesťanů a jednom či dvou dalších. Obě ty knížky jsou velmi zajímavé a jako hodně se dovíte, když na tom zapracujete. Jak jsem tak ležel v té posteli, tak se mě rozleželo to, co jsem tady minule říkal. Kdybych tady byl, býval, byl minulý týden, tak bych říkal něco jiného, než budu říkat. A teď vám říkám navíc to, že pokud se sejde petice deseti spravedlivých, to je jako u Židů, aby se mohli modlit v pátek na šabat, tak se musí sejít 10 mužů starších 14 let. My tu jsme mnohem liberálnější, to znamená, každá ženská se počítá stejně jako 14-letý muž, takže když se sejde petice 10 spravedlivých, že trváte na tom, abych tu přednášku udělal, tak já tu přednášku udělám, nahradím a budeme mít o jednu přednášku semestru víc. Samozřejmě až po konci toho přednáškového období, jinak bychom se nikam nevešli. Udělám to velmi rád, ale rád bych, aby ta iniciativa vzešla. Alex bude tak hodná, tady ta s brýličkama v první řadě a jako eventuálně to doručí. Jo, to je jako ono s tou školní hodinou se to má tak, že ona nemá žádnou definovanou délku. Protože ona je buď příliš dlouhá pro každého, kdo se na té školní hodině otravuje, anebo příliš krátká pro toho, kdo jako sdílí s učitelem, který se neotravuje, obsah toho výkladu. To je krásný text od svatého Augustína de Magistro o učiteli a skvělý výklad Eugena Rosenstocka, který tady rád zpracovávám a teď jeden doktorant ze Slovenska, Hreško se jmenuje, na to téma píše doktorskou práci, takže velmi brzo mu vyjde článek, který bude taky k tomuhle dosažení. Takže já se vrátím ještě o jeden kousíček zpátky, protože já jsem tady říkal, že filozofii lze založit trojím způsobem a teprve v tom druhém a třetím způsobu můžeme mluvit o něčem takovém jako člověk, jako osoba. Já jsem minule říkal, že v Řecku je filozofie něco takového, kde nemůžeme mluvit o objektovém rozštěpu. Neboli, že subjekt a objekt znamenají v Řecku něco jiného. Také si všimněte, že ta slova subjekt a objekt nejsou z řečtiny, ale jsou z latiny. Ono vlastně to slovo objekt v řečtině nemá žádný ekvivalent. Objekt, objacere, jo, to je, objacere znamená předhodit. První etymologie v latinsko-českém slovníku je předhodit jak psům k roztrhání. Jo, jako, to je objacere. Jako dříve sportovci neházeli diskem, ale metali disk, jo, před, mět,
je něco takového, co přesně překládá to slovo objekt a je to něco, co si předhodíme před oči, abychom to mohli prozkoumat ze všech stran. My ho musíme vytrhnout ze souvislostí, abychom ho pak mohli prozkoumat v laboratoři, pitvou, rozebrat. Jo? Někdy ho můžeme pak zase do té přírody vrátit, ale většinou ne. Jako, zaplatí za to rozebrání, no jako dřív se technické schopnosti mladých hochů posuzovali podle toho, že dostal dotyčný budíka, toho budíka měl rozebrat a když byl technicky nadán, tak ho rozebral tak, že ho zase uměl složit dohromady. Na mě s tím úplně ztroskotali, jo. Já ne, že jsem ho nesložil, jo, já jsem ani nerozebral, jo, jako mě nikdy takovýhle úkony nebavily a všechny Edisony nebo Lega nebo tohleto, tenkrát žádný Lega nebyly, ale to se jmenoval Edison nebo Archimedes a jedno bylo ze dřeva, druhý bylo ze železa a to mě nechávalo úplně chladným. Předmět tedy v antice vlastně neexistuje a subjekt antice, to řecký slovo má, to je hypokejmenon a dneska se to překládá jako substrát. To je to, na čem se mohou projevovat protiklady. Typickým příkladem subjektu v antice je voda. Protože na vodě nádherně vidíme, co jsou to protiklady. Proti vodu, když ochlazujeme, tak ji posledně ochladíme tak dalece, že voda přestane být vodou a stane se ledem. Jo? A tedy led vodě moc podobný není. Zejména, když upadnete do vody nebo do ledu, nebo na led, máte z toho úplně jiný vjem. A když vodu ohřejváme, tak taky voda přestane být v jisté fázi tak teplou vodou nebo horkou vodou, ale změní se v páru. A to není tak, že se změní v páru ve 100 stupních. My jsme si tam těch 100 stupňů dali do té stupnice, protože to naznačuje tuhle tu změnu toho stavu. Jo? Protože voda nevaří při 100 stupních, tam musí být další podmínka za konstantního tlaku. Jo? Takže hypokejmenon je něco, na čem se dějí protiklady. Takových hypokejmenonů může být poměrně hodně. My dneska žijeme z představy, že subjekt, jo, to subjacere, je od stejného slovesa jako to objacere. A zatímco to, co ob, vyjadřuje to, že se to dává dopředu, jo, aby jsme se na to mohli kouknout ze všech stran, to sub říká, že to je něco, co je pod něčím. No ty pod něčím, to jsou ty protiklady na tom substrátu. Já jsem si uvědomil, že jsem tady minule neřekl, že z toho antického podloží se ve středověku, ve scholastické filozofii, kde už to rozlišení subjektu a objektu bylo vyznačeno, protože filozofie se stala školní disciplinou a scholastikové v tom udělali pořádek, bylo z toho antického dědictví převzato, že subjekty jsou tři. Za prvé je subjektem v scholastice Bůh. To je takový subjekt, který je nestvořený a tvoří všechno. Jo? Druhý subjekt je anděl, velmi důležitý. Ten je také stvořený, ale tvořící. Jo? A třetí subjekt je člověk, který je nestvořený a netvořící. V antice i ve středověku. Jo?
Teď máme teda tři ty subjekty a každý problém, který se musí ve scholastice rozřešit, se řeší na úrovni těch tří subjektů. Nejdřív se řekne, jak je to pro Boha, potom se řekne, jak je to pro anděla a potom se řekne, jak je to pro člověka. Pozdější výsměchy na adresu scholastiky jsou dány tím, že oblíbená řeč, jaká blbost byla scholastika, je poukaz na to, školní otázka ve scholastice je, kolik andělů se vejde na špičku jehly. Jo? No, to je učebnicová otázka, to byste mohli na scholastické univerzitě dostat jako otázku ke zkoušce. Jo? Ta probíhala disputací, to znamená, uvedli by se autority, které jste četli, které soudí to, ti, které soudí jinak, proto a proto, jo? A pak byste provedli rozbor, proč tyhle mají pravdu v tom a tyhle v tom, a z toho plyne, že závěr by byl takovej. V tomto případě je klíčová otázka v tom, že anděl, jaký má rozměry? No žádný, jo, žádný. To znamená, jako z určitého pohledu se na špičku jehly vejde andělů. Nekonečný počet. A z určitého jiného pohledu se na špičku jehly nevejde anděl. Žádnej, protože i ta špička jehly má nějaký rozměr. A to, co nemá rozměr, se nemůže posadit na něco, co má rozměr. Jo? Jo? Rozumíte tomu? No a teďka, my jsme si říkali, že ten předěl filozofie z první osoby, ten se děje u Descartes a u Descartes najednou teda z těch tří subjektů, Descartes byl vzorný žák scholastické filozofie, ta tam je patrná, ale jako nepostupuje scholastickou metodou, jenom přebírá některé hotová schémata. To je také v řadě případů potom velmi nebezpečné, jak se ukáže a jak doufám budeme sledovat. U Descartes je to tak, že ty tři subjekty jsou zrušeny a Descartes nadále používá jenom jeden z těch subjektů. Jo? To, proč vám to vykládám, je, že je velmi zajímavé, který z těch tří subjektů si Descartes vybral. No, jako, protože jsem na to takhle upozornil, tak ty chytří vědí, že to, co by se nabízelo, to je, že by si vybral ten subjekt lidský, to asi nebude pravda, takže to máme zjednodušený, jo? No a teď máme teda na vybranou. Že by si vybral ten subjekt božský, no, to je zjevná blbost, jako, že by se Descartes prohlásil za Boha, jo? To, jo? Takže pravda musí být to třetí. Jo, jo. Descartes tomu říká subjekt lidský, ale je to ten středověký subjekt andělský, protože ten subjekt je sice stvořený, ale není netvořící, jako ve scholastice. Je tvořící a dokonce on je do té míry tvořící, že se zatím ve své tvořičnosti ještě nedostal úplně na hospodinovou úroveň, ale je předurčen, když bude postupovat Descartovou metodikou, aby to boží stvoření minimálně dohnal a spíše dohnal a předehnal. Za bývalýho režimu se říkalo, že ve škole se u nás učí. Jo? V Sovětském svaze, jo, jak si žijou lidé? No, v spokojenosti a pilné socialistické práci. Jo?
A v Americe bída, hlad a nezaměstnanost. Co je hlavní úkol sovětských společností? Dohnat a předehnat Spojené státy. Jo? Jo, takže u toho Descartes je to, ne, že to Descartes okopíroval od těch komunistů, spíš v obráceně. Jo? Člověk má být u Descartes maître et possesseur de la nature, tedy pán a vládce přírody. A dokonce v rozpravě o metodě, to se tady máte naučit, on říká, jak dlouho to bude trvat, než se tam lidé, budou-li postupovat podle toho jeho rozvrhu, dostanou. Odhaduje, to je na konci rozpravy, je ta úvaha o tom, jak dlouho bude fungovat provizorní morálka, dokud nebude nahrazena morálkou vědeckou. 300 let. Jo? Descartes je kolem 1650 a 300 je 1950. Jo? Proto se tady učíte ten dějepis. A vy jste viděli, že kolem toho roku 1950 jako byli lidé v tom ovládnutí přírody opravdu asi nejdál. Jako to je doba, kdy už jsme nejenom ovládli, ale i použili sílu atomu síla, atomu síla, tou vybavil nás všemohoucí pán. Jo? Už to je 4 roky po výbuchu atomových bomb a jo? Jako od té doby, tenkrát se ve škole učilo, že poručíme větru, dešti, jo? A až zvládneme amerického brouka, americký brouk se jmenoval Mandelinka Bramborová a imperialisté nám sypali mandelinky bramborové z výzkumných špionážních letadel na naše brambůrky a pionýři je sbírali. Až zvládneme amerického brouka, družstevní lány rozkvetou a bohatá úroda nás nemine. Pravda je, že častější než bohatá úroda byly hladomory, ale to už je jiná pohádka. Ten novověký sen, ta novověká filozofie je strašně důležitá. Na této bázi ten projekt člověka jako osoby může dobře vzniknout. A já jsem se o krouček ještě vrátil zpátky, protože chci ukázat, že v rozvrhu, kterým se tady nebudeme zabývat, v rozvrhu husserlovské fenomenologie, ale ti, kteří na ty 3 semestry chodili, tam jsme se zabývali rozvrhem fenomenologie výhradně u Husserla, nebo téměř výhradně u Husserla, tak v tom rozvrhu Husserlovy fenomenologie je obsažen určitý pozůstatek kartezialismu. Descartes a Cartesius jsou jedna osoba. Descartes je to francouzsky, Cartesius je to latinsky. V té době, kdy žil Descartes, měli všichni lidi 2 varianty jména. Jan Amos Komenský se jmenoval Comenius. Jo? Údajně proto, že Češi říkali Jan Amos Komenský, to je něco pro ženský. Jo? Takže si dal latinský jméno a doufám, že tohle nebudete nikde citovat. To je vtip, který jsem ani já nevymyslel. To je vtip Ivana Vyskočila z raných 60. let. Jako to, že se Husserl domníval, že on se to domníval proto, že když měl ten systém pohromadě, to je tak někdy v průběhu první světové války, Husserl už byl starý na to, aby musel narukovat, takže měl dost času na to se to zpracovat. A Ideen je takové stanovisko, ide k čisté fenomenologii, je kniha, která obsahují tohleto stanovisko.
Po konci první světové války ho pozvali do Francie, aby přednesl svůj rozvrh fenomenologie, a on tehdy napsal karteziánské meditace, tedy karteziánské dekartovské meditace, protože když už ho pozvali do té Francie, tak on si myslel, že jim tu fenomenologii, jako když jsou ty Francouzi tak hodní, že ho pozvali, že jim to udělá tak, aby jim to sedlo k tomu Descartesovi. No. To jako málo kde se to dočtete, ale ta věc vlastně nedopadla dobře. Ne, že by si toho někdo všimnul a že by to někdo kritizoval, to ne, ale Husserl si toho všiml a zjistil, že takhle to udělat nejde. Proto my se teďka podíváme na to, v čem je ten pozůstatek kartezianismu v tom Husserlově rozvrhu nesouměřitelný a nesouměřitelný s fenomenologií. A k tomu si musíme stručně připomenout původní objev a úmysl fenomenologie v Husserlově prvním filozofickém spisu, který se jmenuje Logische Untersuchungen. Logische Untersuchungen neboli logická zkoumání, a vyšly dva díly 1900 a 1902. To znamená asi necelých 20 let před tím, než měl ty přednášky o fenomenologii, z kterých je potom udělaná ta kniha karteziánské meditace. Původní objev fenomenologie v Logische Untersuchungen je ta myšlenka, která vlastně ve fenomenologii je nejdůležitější. Místo studia věcí v jejich vnitřním skladu se a zákonitostech se musíme začít zabývat způsobem, jak se nám ty věci objevují. Jo. Antice to je jak? My se zabýváme věcmi, jo, a vidíme, že věci jsou bohužel jiné než to, jak se s nimi setkáváme. V řecké filozofii důležitý slepý počátek poznání je aisthesis. Jo? Setkání s jednotlivinou. Jo? Od toho všechno začíná. Jo? Slyšíme. Jo? Aisthesis je smyslová zkušenost. Slyšíme bzukot, no, a když se zorientujeme, rozlišíme, je-li to bzukot mouchy, včely, čmeláka, když se v tom dobře vyznáme. Jo? No a v antice ne, ale my od toho odlišíme helikoptéru a letadlo. Jo? Jako, kdyby v antice slyšeli například z jakéhosi magneťáku nebo MP3, kterou tam cestovatel v čase provede z novověku, kdyby slyšeli helikoptéru, a jo, on by měl tu MP3 v uchu a ta helikoptéra by vzučela, no tak by viděli, že to není ani včela, ani čmelák, ani moucha, že by to, záleží, jak by to měl nahlas, jo? Že by podezřívali toho člověka, že bzučí on. Jo? To já nevím, jestli je to takhle rozeznatelný, jo? Ale že by si představili zatím tu helikoptéru nebo ten tryskový letoun, no to si jistě nepředstavějí. Jo? Takže Řekové zjistili, oni byli konfrontováni se zkušeností Fata Morgány. Cesty do toho afrického prostředí, kde se Fata Morgana vyskytuje velmi často, jako ukazují, že my můžeme něco vidět a to, co vidíme, tam není. Oáza
v ní zurčí potůček bublavý a když tam dojdeme, prd a dva bořišky. Jo? Nic tam není. Jo? Naše smysly nás můžou klamat. Jo? Jako skutečné poznání o tom, co se nám jeví ve smyslech, není věrohodné. My musíme, jo, antika, tedy zkoumání věcí vidí v tom, že nemůžeme zkoumat v tom, jak se s nimi setkáváme, ale musíme je zkoumat v tom, jak oni jsou, jo? Podle jakých zákonitostí jsou udělány, jo? A pak je poznáme a o to poznání se můžeme opřít. Pozor, Husserl teďka říká, ne, takhle se to dělalo dřív, zkoumat věci. My musíme zkoumat to, jak se nám ty věci ukazují. Jo? To se řecky řekne fajnetaj, zjevovati se, ukazovati se. Jo? A jako věci se nám neukazují vždycky a všem stejně. Dokonce v té základní situaci si všimněte, že například tady paní kolegyni a mně se svět ukazuje v jedinečné perspektivě. Mně takhle, takže vy jste úplně, teďka vy jste úplně v centru té mé pozornosti. Friedrich je o kousek za váma, Alex je o kousek před váma a tak dále. Jo? A některý už tadyhle jsou na periferii a neumím rozeznat, co to je tadyhle za ksik. Tam se musím podívat. Jo? Vám se ale neukazuje to, co se ukazuje mně. Vám se ukazuje tohle. Jo? Jako, to znamená, že z té třídy se vám ukazuje, tady paní kolegyně, šedivá, hlava vlasatá, rozcuchaná, Alex, soustředěný, Felix, jo, pár židlí, kamera a pinc, rozvalený za stolem a za ním smazaná tabule. Jo? A každý to máme jinak. Jo? Dokonce všimněte si, že velká většina z vás se mně ukazuje, jako byste neměli nohy. Jo? Já dokonce se vám ukazuju pouze do pasu, jo? Což není příčinou toho, aby jsme se vzájemně litovali, že máme amputované dolní končetiny. My si jako domyslíme to, že to tam je normální, ale i tak tady může být někdo, kdo to tam takhle normální nemá a my to jako předpokládáme omylem. Jo? A se většinou pozná podle toho, že místo židle má kolečka nebo jo, nějaký takovýhle věci. Ale pozor, takže to ukazování je něco, co má jiné zákonitosti než struktura těch věcí. Ono nesouvisí se strukturou těch věcí. Souvisí s tím, že se to ukazuje někomu. Jo? To je vlastně důležitý. A tedy novinka fenomenologie nespočívá v tom, že by fenomenologie objevila princip nebo statut fenoménu, ten je antický, ale ve způsobu, jak se ten pojem fenoménu rozhodla tematizovat, a jak činí tento objev fenoménu plodným? Fenomenologický přístup k pojmu jevení vychází ze základního, ne smyslového zjevu, ale jazykového zjevu. Totiž ze zjištění, že totéž můžeme mít v různých způsobech danosti. Tohle se před Husserlem vzácně nikdo nepokusil zkoumat. Co se myslí těmi různými způsoby znalosti? No, například to, že já některé z vás znám jménem. Jo? No, to znamená to, že tady je Alex Brocková,
to vím prakticky jistě a že sedí tady v té řadě a že vedle ní sedí Felix Geissler a že to tak bývá často, to znamená, že tu je mezi nimi jakási poměrně důležitá souvislost, kterou tady nebudu dále rozvíjet, ale která každého z nás jaksi navádí k určitému způsobu chování k této situaci. No ale u jiných z vás sice bych měl vědět, jak se jmenujete, ale nevím to úplně jistě. U některých to nevím vůbec a je mi trapné to zjišťovat. Jo? No tak jako začnu zkoumat potom tu prezenční listinu například a začnu zkoumat ta čtvrtá vedle Alex, jo, jako která by to mohla být, jo, a doberu se. Samozřejmě jednoduché by bylo, kdybych si vzal tu listinu a vyvolával vás, jo, a udělal si nějakou poznámku, jak koho poznám. Blonďata ve bežovém svetru by byla jedna. Jenomže ona mi to příště nebude blondětá, udělá si třeba jiný vlasy, nebo už vůbec bude mít špinavý ten svetr, přinese si jiný, jo, to je těžký. A to, že u některých si vůbec nejsem jistý, jestli jsem patřej, jo, no, to je taky normální, jo, a že dokonce o tom, jestli někdo je za dveřma, o tom se mohu jenom dohadovat. Nehledě k tomu, že ti, kteří se tady umístili za tu ohrádku, jo, ty, já vidím, že tady sedí 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lidských bytostí, ale kdybych je měl identifikovat, i kdybych je důvěrně znal, tak to pod tím maskováním nepoznám. Jo? No ale takhle je to v životě vůbec. Jo? My se chováme někdy, jako by vše bylo jasné, jo? A filozofie a vědy se zabývají jenom tím, co je jasné, od toho ostatního odhlížejí. Ale fenomenologie teďka bude zkoumat, jak se liší to, jak se nám ukazuje to, co je jako známé, jo? Co je definitivní. Totiž to, co je definitivní, to má nějaký pojem, neboli definici. Všichni jsme chodili do školy a ti rozumnější z nás, kteří ve škole se naučili uspět, jo, pochopili, že nejdůležitější, když přijdete do školy, do nové školy, je vzbudit učiteli dojem, že jste dobrý žák nebo dobrá žákyně. Když ho vzbudíte náležitým způsobem silně, jo? No tak vás přestane otravovat tím, aby vás zkoušel. Jo? No to je potom je to bezvadný. A dokonce, i když vás omylem zkouší a vy to nevíte, tak on usoudí, že to je náhoda. No? Zatímco, když se zapíšete jako blbec, jo? Nebo hajzl, který ruší tu školu, no tak on vám to po každý dá sežrat. Jo? A jako, jo, ve třídě se tohleto projeví tak, že se usoudí, že ten učitel je nespravedlivý. Jo? Že by měl jako všem určovat stejně. Jo, to si někdy vyzkoušejte, toho učitele nahradit, jo, a dopadli byste všichni jako ta dívka u katolické zpovědi, která když se zpovídala, tak jí pan farář říká, víte, ale Mařenko, nemůžete mít poměr se všema svobodnýma a ženatýma mužskýma z naší farnosti, jo, to přeci jenom jako, jo, hřích, nehřích, jo, to takhle nejde. A říká, ale pane faráři, to je těžký, když jim to vždycky udělá takovou radost a mě to dělá takovou malou obtíž. Jako, vidíte, že ten pohled
Jo, jako hraje velkou roli, že to, jak se nám věci ukazují, to není tak jednoduchý, jak jsme si mysleli na začátek. Tomuhle se u Husserla říká nauka o doxických charakterech. Doxa je způsob v Řecku, jakým se nám věci jeví, jak se nám ukazují. V té přirozené pozici, překlad toho slova doxa, je mínění. Jo? A ta doxa, v jednotném čísle první pát je kdo co doxa, jo? Ženský rod, v češtině střední rod, jo? To se blbě, jo? To mínění. No ale nám se doxa ukazuje jedinečným způsobem. Jo. Já jsem tady říkal takhle, no, to by se mohlo říct tady kolega vedle tý, co jsem o ní mluvil předtím, to má skoro stejný. No jo, to skoro stejný má, stejný úplně ne, ale tadyhle za váma je 20 let nebo kolik, vaší zkušenosti holky, ženský, jo, já nevím, jestli jste z Prahy nebo z venkova, za jeho, je, má, minimum, vybral jsem si vás takhle, foušatej, mužskej, jo, Bůh ví odkud, jo, vaše zkušenost, to jako, to, co v sobě máte, a to, to se nedá porovnat, to jako, že byste si to takhle dali třeba na CDčku, nebo na MP3, strčím si to do ucha a mám jeho zkušenost, nějaký kulový, to zatím, zatím nejde a tohle, doufejme, nikdy nepůjde. To by bylo hrozný. No? Ale to je právě to, že tedy my musíme vědět, že to, jak se vlastně, to, co my si myslíme, že se každému ukazuje tak, jak se to ukazuje mně, jo? Že tak to teda je. Tomuhle se řecky řekne, že člověk, který to má takhle, je idiota. Jo, to není v Řecku nadávka, ale to české slovo idiot, jo, je od toho samozřejmě odvozeno. Idiota znamená řecký soukromník. Soukromník je člověk, který si myslí, že to, jak se to jeví jemu, se to musí jevit každému. To znamená, když jdu koupit housku, jo, tak mám pocit, že ty housky jsou zbytečně drahý. Ne? Nebo zbytečně málo vypečený, nebo jo, jako já nevím, nemají lecos. Zatímco když tu housku prodávám, tak mi nepřijde, že ty housky jsou zbytečně drahý. Jo? Jako naopak, jako, jo? Protože mám z každý 5 halířů, jo? Tak, nebo jo, kolik, tak čím víc jich prodám, tím je to lepší. Jo? No a zase, když jsem kontrolor housek, tak mě nezajímá, jestli jsou zbytečně nebo nezbytečně, ale zkoumám, jestli mají správnou váhu, jestli ten, kdo je pek, neušetřil. Jo? No, jo, takže idiocie je, býti idiotou je člověk, který není schopen života v polis, protože považuje své stanovisko, toho, jak já to vidím, považuji za totožné se skutečností. A pozor, jako idiotů je ve společnosti mnohem větší množství, než jak to říkal pan prezident Zeman. Jo, on tam nepoužíval to slovo soukromník, ale používal tam, myslím, slovo debil. Jo, debil je inteligentnější podle psychologické škály než idiot. Jo, ale takovouhle škálu Řekové neměli a debilové se v Řecku nevyskytují. Jo, ale idiota je ten, kdo není schopen života v polis. To znamená, že s tím, kdo je v Řecku idiota, se co? No nebavíme, jo, jako, protože on, jako to nemá cenu, jo, jako, jo, ten člověk se musí kvalifikovat k tomu, aby mohl v tom shromáždění vystoupit. Musí prokázat,
že je schopen pochopit jiný. A teď pozor, teď přijde to strašné slovo. Jiný názor jsem chtěl říct, jo? To je ten zvláštní problém. Názor, to je pojem odvozený z geometrie, jo? Už v Řecku. A názor je to, co máme všichni stejný. Rozumíte mi? Například názor kružnice máme všichni stejný. Nebo názor trojúhelníku. Kružnice je křivka stejně vzdálená, je složena z bodů, které jsou stejně vzdálené od bodu zvaného střed. Kdo takový názor nemá, kdo nemá názor kružnice, nás učil geometrii pan profesor Martínek, už starý gymnazionální učitel, rád na něj vzpomínám, ten se na první hodině geometrie, když to vyložil, tak se ptal, kdo ten názor nemá, ať se přihlásí. Jo? No, pár lidí se přihlásilo a Martin říkal, a ven. Jo? A ven. A od příště platilo, že jo, žáci byli jako srandisti a to a tam se někdo přihlásil, říkal jsem, pane profesore, já jsem si názor kružnice zapomněl doma, jo? A Martin říkal, ten. Takže ta třída se před hodinou matematiky pozoruhodně vyprázdnila, oddělila se podle pohlaví na dívčí a chlapeckou část a uchýlila se na záchodky, kde holdovala zejména kouření. Jo? Až se stalo, že ředitel Pruner potřeboval na záchod zrovna, když jsme měli hodinu matematiky a našel tam tu chlapeckou část poměrně hustě zastoupenou a pak už měl Martínek problém, protože si ho pozval, sprdnul ho a on nesměl žáky vykazovat na ulici. Takže říkal, do kouta, a čom do zdi, jo, jo, a jo, jako ten, kdo neměl tu evidenci, ten musel čumět až do konce hodiny do zdi. Proto jsem se naučil, co to je názor. Jo? Názor je to, co máme všichni společný. To, že někdo říká, na tu věc mám svůj názor, jednoduše identifikuje, že ten dotyčný je idiota, no, jo, to je jako, jo, s tím je hodně problém, jo. A to víte, když se bude hlasovat o tom, kdo je a kdo není idiota, tak jako možná i v tomto prostředí bych to s velkým skóre prohrál, jo, ale jako, jo, to je jako když budete, když slepí hlasujou o tom, jestli červená je hezčí barva než modrá, jo, no. Jo, ale prosím vás, tohle si osvojíte, to není bazírování na slovech, ty slova záměrně vyměnila smysl, jo, my jako jo, protože chceme, aby to bylo jinak, než jak to je, tak jsme si to v tom jazyce, jo, fenomenologie není senzualistická záležitost, nepracuje se smyslovým vnímáním, pracuje s jazykem, jo, a jako to, že mluvíme hnusným jazykem, takže kdyby nám bylo rozumět, tak jak mluvíme, tak se všichni pobijeme mezi sebou. Jo, jako vůbec bychom se nedorozuměli, to, že jako buď úplně kašleme na to, co ty druhý říkají, no, tak to, když jste opravdu do sebe oba dva zamilovaný, jo, tak to, co si říkáte, je úplně jedno. Jo, ale když jste oba na sebe tak nasraný, že vidíte rudě, tak je taky jedno, tam jde jenom o to, kdy padne ta první rána,
A jestli ta první rána srazí toho spravedlivého, nebo jestli to bude až ta druhá, třetí, čtvrtá, pátá, nebo kolikátá, jo? Ale jako fenomenologie je tato Patočka, když byl mladý doktorant, tak byl, ještě zažil v Německu Husserla naživu. A Husserl už neučil, byl emeritní profesor, strávil s Patočkou několik hodin rozmluvou, čím se Patočka už byl teda absolvent pražské fakulty, vyznal se, byl sečtělej, zalíbilo se mu to, jo? Takže si ho tak jako proklepnul a pak říkal Eugenovi Finkovi, svému asistentovi, pozdějšímu Patočkovu blízkému příteli, hele, Fink, jo, on mu onikal, jo, vemou si tady toho z Prahy, jo, a zjistěj, jestli umí slabikovat svět. To je tohleto. Jo, jako Fink ukázalo se, že umí, a pak už je všechno dobrý. Ale když ne, tak je to jako s tím Martínkem. Martínek trval na tom, že dokud nepřijmeme určité předpoklady, tak je úplně zbytečný, aby on nás vyučoval. Jo? Já vždycky říkám, že on začínal hodinu matematiky tím, že říkal, v této učebnici matematiky pro 9. respektive 10. ročník je ve výsledcích 9 chyb. Jo? Kdo mi do konce září přinese, který to chyby jsou, a bude to dobře, jo? Nebude v průběhu školního roku nikdy zkoušen z matematiky. No, a vždycky bude mít jedničku. No, taky jsem byl ten blbec. Co? Ty říkal, no, sakra, 9, jo? Vlítnu na to, to znamená vypočítat všechny příklady z té učebnice. Vlítnu na to a celý rok mě nebude moc zkoušet. No, bylo nás 7. Co jsme to všechno vypočítali, jo, 16 to mělo dobře, jo, a jeden, ten tam měl jednu chybu, tak to neplatilo, jo, jako, chyba nespočívala v tom, jeden mu chyběl, ona nebyla jedna chyba, jedna správná chyba mu chyběla a jeden jeho výpočet byl blbě, jo, tak ten nedostal to privilegium, ten dělal tu práci zbytečně, chudák. My jsme ostatní byli potrestáni mnohem hůř, protože on říkal, tím jste prokázali, že jste způsobili studovat na fakultě matematicko-fyzikální, což je nejlepší fakulta Karlovy univerzity, takové zvláštní místo pro vybrané bytosti. V důsledku toho vyplníte přihlášku do matematicko-fyzikální olympiády a rodiče vám zaplatí rozhledy matematicko-fyzikální, kdyby měli námitku, pošlete je do školy, já jim to vysvětlím a kdyby byli tak chudí, tak to zaplatím za vás. Jo? A potom od každého z nás vždycky odhadnul, do kterého kola se máme dostat. Jo, protože to on viděl, že nejsme všichni stejně jako na to dobrý, jo, zajímalo, jak jako nám to jde v té matematicko-fyzikální, jo, ale to, že například nejít na hodinu matematiky, to bylo svobodné právo, akorát říkal, dej pozor, aby na tebe nepadnul pruner, jo, jako, jo, ale jako, chodit tam nemuselo. Ale teda, co se, opravdu muselo, museli se dělat, a to byla horší práce, než ty písemky, to bylo opravdu těžký. No, no ale takovýhle věci už jen nikdy nikomu neprojdou, taky Martínek byl
Martínek byl v té době už v penzi a posledce ho penzionovali násilím, ale on říkal, nemyslete si, milí žáci, že na matematicko-fyzikální fakultě studují samí geniové. Mezi mými spolužáky byla neuvěřitelné množství úplných pitomců, matematicky způsobilých. Z nich blbostí všechny předstihl jistý Kahuda, který je nyní mým ministrem. Jo, pan profesor Kahuda byl ministr školství a to byl opravdovej blb, jo, ale proslavil se objevem mentionů a na památku pana profesora Martínka jsme publikovali hypotézu, že k tomu mentionu, což je základní částice, jež nose náboj jednoho bitu, to ještě nebyla výpočetní technika. A tak jsme formulovali antičástici s Váňou Boháčkem, nynějším šéfredaktorem Vesmíru, a nazvali jsme ji demention. Jo. A formulovali jsme ideu, že se vyskytuje v poměrně hustém husté míře v blízkosti ústavu profesora Kahudy. Tam koncentruje ten demention. No ale tak, jo, to sem neplatí, ale jenom abyste viděli, že je výhoda, když vás tohleto někdo naučí už, když jste jako vlastně malý. No, jako taky nikdy jsem nestudoval na matematicko-fyzikální fakultě a když jsem oznámil profesoru Martinkovi, že jsem si nepodal přihlášku na matematicko-fyzikální fakultu, tak na mě krutě zanevřel a u maturitní zkoušky mě parádně potopil. Opravdu jako ukázal mi, že tomu vůbec nerozumím, tak jsem si říkal, tak budu poprázněn a půjdu k tým maturitě ještě jednou. Jo, už jsem byl jako skleslej. A on pak jako jenom takhle ťuknul a jako dořešili jsme to a říkal mi, víš, Zdenku, jako já jsem chtěl jenom, aby si viděl, že to možná, že ten můj odhad s tím, že máš studovat na matematicko-fyzikální fakultě, nebyl úplně přesnej. No, dostal jsem dvojku z matiky a odešli jsme. Ale od té doby ve mně zůstala jako obdiv a láska k matematice. Nemám, jo, ale pochopil jsem, co se to tam dělá a v jakém smyslu tohle je. No, že to není jedno. Jo, že to je. To je jako složitý a že se vyplatí se tomu nějakým způsobem věnovat. A jako teprve o řadu let později jsem se dověděl, že matematika a filozofie jsou takové ty dvě části, které jsou na sebe odkázány. Člověk musí nejdřív ovládnout tu matematiku, alespoň porozumět jí, a pak se může pustit do té filozofie. Jo? Na vás už tu matematiku nikdo chtít nebude, ale tohle bych na vás docela chtěl, abyste si uvědomili, co to je ta Husserlova nauka o doxických charakterech, nauka o tom, že totéž můžeme mít v různých způsobech danosti, že například v soudu klademe soudový obsah nejen v jistotě, ale můžeme mít také soud, který vyjadřuje určitou pochybnost. Jo? A mezi tím, že vyjadřuju jistotu a pochybnost, je dosti podstatný ontologický rozdíl. To není tak, že jsem-li chytrý, tak si dám bacha na to, abych v určitých věcech nikdy nevyjadřoval jisté soudy, jo? Ale jenom možné soudy. Mohlo by to být, jo? Já neříkám tak ani tak, ale na mý slova dojde. Když někomu ujede vlak, určitě se projde, zpíval Vlasta Burian. Jo? No ne, jako
jo, to je tak, že když je něco jisté, jo, tak nemůžeme o té věci jen tak vyjadřovat pochybnost. Můžeme vyhlásit jako Descartes tezi generální pochybnosti, kdy zpochybníme metodicky všecko. To je, provedeme fenomenologický obrat, to ještě Descartes neuměl, provedeme epoché, zdržení se úsudku, jo, teď dáme všechno, co je v našem životě do závorek, Husserl byl původní profesí matematik, jo, dáme to do závorek, takže teď se s tím nepracuje, jo, a teď se podíváme na to, co tu zůstalo a vyřešíme si ten problém. Tohle na vás taky vždycky, když se řešili ty matematické úkoly, tak tam je to, že vy máte vlastně poznat, že to je A plus B, to celé na druhou například, to, co tam v tom je. Nebo jo, A na druhou plus B na druhou. Jo? Vy vlastně, to, co vás ve škole naučí, když vás to učí počítat, tak vás naučí jenom tohleto jako poznat, co to je za fígl, jo? Který se tam použije a tím to spočítáte. Jo? Ale matematika je mnohem víc a je to ta disciplína, v které existuje názor. Jo? A když nemáte názor v tom matematickém slova smyslu, jo? No tak je lépe to slovo nepoužívat. Jo? Jak říká Werich jako vodník Čochtan, jo? On se potom dal ten řezník ke skautům, koupil si kánohehu, to je indiánský kánoe, měl ten ty krátký kalhotky s tím opaskem, na kterém byla přeska s nápisem buď připraven, jak byl tlustej, tak pádloval po mým rybníku, ta přeska, to břicho s tou předkou přečuhovalo, já jsem zrovna dělal něco na dně, jsem hnojil dno nebo co, a vidím tu přesku s tím nápisem buď připraven, tak jsem ho překlopil a on nebyl připravený. No, nemá to inzerovat, když to není pravda. Já to nevěděl. A víte, že ho nemohli dlouho najít? Já vím, 3 dny jsem mu seděl na ksichtě. On měl obrovský dech, ten člověk. Víte, jak on porážel telata? On kejch a tele padlo. Jednou kejch nějak víc měl rýmu a padnul zvěrolékař. A to byla šlamastrika teď. Zvěrolékař byl vlastně poražený na černo a on na to neměl tu vomáčku, no pak to nějak spatlali, že měl červinku. Jo? Tak nemá co inzerovat. Když používáte slovo názor v nevhodnou dobu, slušelo by se, aby vás někdo překlopil, nemusí už vás při té příležitosti utopit, protože vodníci už, jak víme z filmového umění, v Čechách vymřeli. A je to škoda. A no, názor. Existuje nesmírný obor různých způsobů, jak je nám totéž různým způsobem dáno, a v těch jednotlivých oborech jsou různé zákonitosti, jak přecházíme od jednoho způsobu danosti k druhému. A tento obor fenoménů, jakožto fenoménů, objevuje fenomenologie v jeho své zákonnosti. Čím je fenomén jako fenomén, tím je jevení jako takové. A fenomén je něco, co jako zjevné je zde a zjevuje něco dalšího, totiž fenomén je něco takového, co vždycky poukazuje mimo sebe. Takže zatímco v antice máte to, že ta škála, po kterou jde, je dvojčlenná. Jo? Něco se ukazuje a něco vnímá to ukazování. Jo? Tady ve fenomenologii je najednou ta škála trojčlenná. Něco se ukazuje někomu. A tahle ta prostřední věc, to ukazování,
poukazuje k tomu, že tady je to, co se ukazuje, poukazuje k tomu, co se ukazuje, a to, čemu, to, co se ukazuje, poukazuje také k tomu, komu se to ukazuje. Jo? A ku podivu, některé jevy jsou té povahy, že jsou určeny jenom určitému typu subjektu. Jo? Jako nejlepší příklad je z biologie. Motýlí křídla je ten příklad. Jo? Motýlí křídla jsou neuvěřitelná, jako neuvěřitelně komplikovaná kresba, jo? Bohatost, jo? Která je určena k dvojímu účelu. Všechna motýlí křídla mají dvojí účel. Za prvé ukazují někomu, ale jenom tomu, koho se to týká, to je v případě motýlu samečtí, ukazují samičce téhož druhu, jo? Jo? Jaký jsem báječný a jedinečný. Jo? Nenajdeš v světě širém lepšího holka. A obráceně taky tak. Jo? Takže, když to vidím, tak se mi to sepne a pokud jsou okolnosti příznivé, jdem na to, Renato, a je to. Jo? To smysl našeho života. Motýl žije kratičkou dobu, jo? A naklade tisíce vajíček. Ale ty motýlí křídla nebyly vyplejtvány jenom tak. To je ta genialita přírody. Jo? Oni nejsou určeni jenom pro tenhle ten vlastně jednorázový akt, to je skoro škoda té energie. Oni zároveň jsou také určeni spoustě druhů potvor, který ty motýly rádi žerou. Jo? A pro ně jsou ty motýly křídla odstrašující. Bu, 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 bu. Jo? Jsem hroznej, takovýhle oči, jo, jako, ne, aby si, Bůh ví, co by se ti stalo, poleká se. Ale samička, ta ví, že to takhle nefunguje, jo, jako, ta se nebojí, ta se naopak těší, jo, no, jo. A teď si představte, to není celý, jo, teď si představte, že ty křídla jsou takhle před sebe, jo? To znamená, že tadyhle dole, u kořene těch křídel je takový skoro trojúhelník na obou stranách, který nikdy nikdo nevidí, protože se vzájemně kreje, rozumíte? A teď si představte, že tam ty křídla, ten vzorec, který tam jako takhle, jako kdyby válečkem ho tam ta příroda takhle natáhla, ten vzorec tady není u těch motýlích křídel. Není. To je jeden z nejšílenějších objevů bazilejské školy takzvané teoretické biologie. No proč to tam není? No protože by to bylo plejtváním té práce, kterou musí ta biologie udělat, ty buňky, to není sranda udělat takovou strukturu těch obrázků. To je nějakých aminokyselin a jo, jak se to míchá. A dělat to, protože to nikdo neuvidí, to by asi bylo plejtvání. Prostě to tam není. Když to tam, nikdy to tam nebude potřeba, no tak to tam neuděláme. To teda, když se na to člověk dívá z takový ty lakírnický strany, díra, nedíra, furt se natírá, jako to, nám to připadá tak, že by bylo daleko jednodušší, to tam máznu, to je jedno, že jo, jako jsem vám udělal i hajzel, jo, jako s kytičkama, když už jsem to měl ten váleček, tak jsem to projel celý. Jo. Profesor Komárek, jako
je před tyhle věci. Jo. Velmi pozoruhodný a doporučuju pozornosti, ale o fenomenologii se s komárkem dobře domluvíte. Komárek je mimochodem, abych se pyšnil, tak je to můj doktorant. Jo, jako kdysi dělal doktorát filozofie u mě jako biolog. A tak tradiční způsob tematizace fenoménů spočívá v tom, nebrat fenomén jako fenomén, nýbrž dívat se na fenomén jako na něco jiného, totiž na nějaké jsoucno. To je ten hlavní problém. Fenomén není žádné jsoucno. Jsoucno je to, co je. To je od toho slovesa býti. V češtině a ve všech indoevropských jazycích tohle je takový jako opravdu blbý sloveso, že ono má v určitých tvarech je od b a v určitých tvarech je od j. Jo? A je to jedno sloveso. Abyste tomu dobře porozuměli, vymyslel jsem gramatiku podle Andreje Babiše. Gramatika podle Andreje Babiše bude mít základní sloveso, ne býti, ale makati. To sloveso makati bude mít infinitiv, no makat, jo? První osoba singuláru je makám, kradeš, krade, makáme, kradete, kradou. Jo? Imperativ je univerzální, makat. A teď bychom podle tohoto modelu můžeme všecko zalažit. Jo? Lepší, ještě lepší varianta, to mi poradil Marek. Letvorský nepřítomný, by tam kradou nemělo být, protože v Babišově gramatice se tam správně řekne kradnu. Jo. A tím bude tohleto sloveso platit i na Slovensku, až Babiš opět spojí obě republiky pod jednu kolonku. Jo? Takže pozor, to vážné sloveso býti i soucno je to, co je. Jo? Tím se liší o nejsoucná, to je to, co není. Je fenomén i soucno? To je ta důležitá věc. No, fenomén není jsoucno, ale ono ukazuje se nám jsoucno. No, ono se nám jsoucno neukazuje, jo? Ono se nám ukazuje to jsoucno jako fenomén, ale ten fenomén je svázaný s tím jsoucnem. Protože, víte, to víte ze své zkušenosti, jako třeba v těch nejdůležitějších stazích, když se potká sameček a samička od člověka, když je to u motýlu, tak mrkne, jakou má tu výbavičku. A hned je jasný, jestli jo, a nebo jestli ne, když to má takový jako pošáhaný a tohle, ty děti by byly na houby, ne, jenom v absolutní nouzi. A nebo je to vůbec někdo, kde je od jiných motýlů, co by z toho bylo za potvory. No, a to my máme taky, jako to první, co se vám ukazuje, když potkáte pěknou holku, takže to by šlo. Dneska by to šlo. Pepíček, můj dobrý příměr anekdota, Pepíček přijde do třídy, podívá se z okna a říká, dneska by to šlo. Druhý den zase, dneska by to šlo, a když už je to jeden týden, tak pan učitel říká, prosím tě Pepíčku, co to pořád máš s tím, dneska by to šlo. A, no víte, pane učitel, náš tatínek vždycky říká, že jednoho krásného dne budeme věšet komunisty. Pepíček se koukne z okna, zjistí, že je docela slušný počasí, tak říká, dneska,
by to šlo. Tento vtip po 89. roce ztratil svoji vtipnost, ale za předtím to byl velmi dobrý vtip, akorát se musel dát hodně pozor, kdo ten vtip poslouchá. Jo, ale to je to, tady najednou vidíte, co to je to fenomén. Jo, co to je ten fenomén, v jakém smyslu je či není ten fenomén. Největší chyba podle fenomenologie, který jsme se doposud dopouštěli, je, že ne, že nevíme, že je rozdíl mezi věcí a fenoménem, to víme od řeku, ale že chceme nějakým způsobem ten fenomén považovat za jakousi zvláštní věc a chovat se k němu jako k zvláštnímu soucnu, ale, neboli k věci, ale ona to žádná věc není. Tenhle ten největší problém je potom u kořene toho, čím je psychologie. Psychologii psychické procesy, to byste špatně dopadli, kdybyste psychologům říkali, že psychologické procesy nejsou soucna. Oni mají za to, že to soucna, že to jsou soucna, že někde jsou, jo? Tak přijde ten chlap k tomu doktorovi a říká, pane doktore, to měli jsou takový příšerný, bošklivý, fialový housenky a já se bojím, že mě sežerou. A doktor říká, neházejte to na mě. Jo? To je právě tady, když ten fenomén se pochopí příliš věcně. To byl ten lékař, byl v podstatě psycholog, ano. Fenomén tedy v té oblasti psychické nebereme v jeho vnitřní čistotě, ale zahrnujeme jej do souvislosti toho, co už se nám zjevilo, co už se nám objevilo, a nestudujeme jevení, ale studujeme ty předměty, které se nám objevily, které kauzálně nebo v jiných vztahových souvislostech jevení zakládají, způsobují, komponují a tak dále. Tak, mluvíme-li tedy o fenoménu jako fenoménu, neříkáme, že existuje, ale máme na paměti, že nesmíme zaměňovat sféru fenoménu a bytí fenoménu se sférou bytí věcí. No, to je důležité. Jako protože vlastně celé dějiny jsou v jistém smyslu dějinami záměn těchto dvou sfér. Jo? Husserl to neměl s tou fenomenologií lehký. Jo, jako oni ho jen tak jako poslat do háje úplně nemohli, protože on už byl profesor, když začal dělat tu fenomenologii. A v Německu, kdo je univerzitní profesor, tak může dělat, co chce. Jo? Ale je známo, že Husserl si psal deníček, do kterého jednou napsal, na mou přednášku z fenomenologie přišli dneska tři studenti. Vykřičník. Něco se muselo stát. Tři vykřičníky. No, co se muselo stát, že tam přišli tři studenti? No, normálně tam chodí akorát dva. Jo. Takže to, že tam přišel někdo jiný, by snad mohlo znamenat, že mu někdo rozumí. No, jako, jo, to nebylo tak, že by on měl opravdu bouřlivý ohlas a trvalo to desetiletí. Navíc ty dva, se mu rozuměli, ty padli za první světové války. Jo, jako ty jeho asistenti měli dost smůlu. A jo, já, když už jsem se tak rozpovídal anekdoticky, tak slavný je v husserliánských bádáních příběh o muži na kole. To si budete pamatovat.
Husserl trávil se svou starou matkou letní prázdniny na venkově a jednou odpoledne za ním přijel nějaký mladý muž na kole a celé odpoledne strávil s Husserlem ve filozofické rozpravě. Jen odjel, tak Husserl běžel za maminkou a říkal, že to bylo úžasné odpoledne, ten člověk by snad rozuměl. Jenomže Husserl si ho zapomněl, teda, jak se jmenuje. Tady to nevíme, jak se jmenuje. Proto se tomu říká fenomén muže na kole. Kdo to byl? Dneska už ani dlouhou dobu se snažili přijít na to, kdo to mohl být, dokud ještě ty lidi jako žili, ale nikdo se k tomu nepřiznal, nikdo se za muže na kole nevyznal. Tenkrát ještě neměli ty bezpečnostní kamery, aby poznali, co měl za značku kola a podle toho by se toho detektivně vypátralo. Ale jo, to neříkám proto, abyste si z toho dělali legraci, ale jako přesto je to velmi, jako ono to není tak, že to udělá, že budou levnější rohlíky, nebo že se děti budou rodit už jako pětiletý, nebo, jo, nebo že kvůli tomu přestane být rakovina, ale je to dobrý na myšlení, když se to naučíte a nedá to moc velkou práci, tak se vám všechno potom dělá o dost snadněji. Tedy ta základní tendence je přeskočit problém fenoménů a problém je v tom, že fenomén do jisté míry k tomu překročení sám vyzývá. Protože fenomén si sám nestačí. Fenomén je vždycky fenoménem něčeho, objevuje se v něm něco jiného, než je on sám, a proto máme tu strukturu trojčlenou. Něco se ukazuje někomu. Víte, a jako dá se ukázat, že například příroda je udělaná tak, že my si myslíme, že to, co se ukazuje nám, se ukazuje i jiným tvorům. Neukazuje. Jo, jako existuje technika, jímž můžeme sejmout tu fotografickou stopu, kterou zanechávají věci kolem nás, třeba na oku mouchy. Umíme zobrazit pro lidi, co vidí moucha. Moucha vidí něco úplně jiného než my. Psi vidí něco úplně jinýho než my, jo, jako z toho by člověk úžasnul, jo, jako jak je tahle věc těžká. Tohle samozřejmě v Husserlově době vůbec nebylo možný. Husserl na všechno, na co přišel bez těchto podpůrných, jako zničujících důkazů, jo, no, tak. Tady bychom asi měli skončit. Skončíme tím, že řekneme zvláštní objev logických zkoumání, který je triviální i hluboký zároveň, je to, že je možné rozvinout jevení se určitého okrsku. Husserl byl přesvědčen, že toto je okrsek logických struktur, vnitřně jakožto fenomén. Pak by logická zkoumání byla fenomenologickým osvětlením logu, smysluplné řeči, a základní smysl toho, co chtěl Husserl dosáhnout, je vytvořit jazyk, jimž by se minimálně vědci mezi sebou mohli dohodnout tak, že by mluvili o stejném. Na tohle právě Husserl jako vědecky dojel, protože vědci říkají, že to takhle chtějí, ale trvají na tom, aby jsme si my mohli ponechat ty naše slova.
Zakončím anekdotickým příběhem. Když se po roce 89 na Karlově univerzitě, na Karlovu univerzitu vrátili teologické fakulty a zjistilo se, že teologické fakulty jsou tři, tak vznikla otázka, jak se ty teologické fakulty budou jmenovat. A děkan katolické teologické fakulty se přihlásil a říkal, to je jednoduché. My se budeme jmenovat teologická fakulta. Jak se budou jmenovat ty zbývající dvě? To je čistě jejich problém. Jo. No a potom to teda dopadlo, že nakonec se musel smířit, ale byl to skoro konflikt, že se jmenují katolická teologická fakulta, evangelická a husická. Jo. No jo, lékařské fakulty se naproti tomu jmenují první, druhá, třetí, Plzeň a Hradec Králový. Ale jo, jako i tak z toho plyne, že přeci jenom na první lékařské fakultě zdůrazňují to, že oni jsou první lékařská fakulta, první, a druhá lékařská fakulta vede desetiletý spor, aby se mohla jmenovat Lékařská fakulta Motol. Ne druhá, ale Motol. No, tak jako tady vidíme, že to jevení jako ve vědě naráží na určitou předpojatost. Na to ještě dorazíme. My si příště ukážeme, jak je to s tou hyperbolickou skepsí u Descartes fenomenologicky a v čem je ten problém. Děkuji vám za pozornost, papíry jsou tady a omlouvám se, pokud se vám to zdálo příliš zábavné, ale...